Takže pojedeme si promluvit s hlasem. To si nastavíme jako úkol. Poslala nás za ním Kassandra. A budeme teda řešit ještě kromě naší záležitosti její záležitost, co se týče smrti její dcery a teda sestry a tím, kdo za tím stojí. Jo, on bydlí tady v té ulici podivný. Takže, no jsme tady. Lincoln, you a sight for sore eyes. Laveau, been a while. Wasn't expecting to see you working with the Haitians. It's either this or bow down to them fucking coon asses, and you know I ain't ever been one to bow down to anyone. Ain't that the goddamn truth? Cassandra phoned ahead. Say you going out to Perlis. Asshole named Merle Jackson runs it. Turned it into a brothel. Let's white fellas come in and do whatever they want to our young sisters. How do I get to him? You don't. Not yet, anyway. A lot of those Dixie fucks try to stay out of sight. There's someone put a bullet up their ass. If I hit his operations, he'll have to come out and deal with me. I got an idea how to get his attention. He got some girls locked up on the second floor of Perlis. Calls them his thoroughbreds. Has them strung out on all kind of shit. He makes a lot of money off them. Go in there quiet. Get them out of there. I'll let you know when it's done. Hey, I'm sorry to hear about Sammy Nellis. They always did right by me. Okay. Takže půjdeme si promluvit se Sheilou a osvobodíme... Svobodíme ty světované holky, co mu v tom bordelu, co jim vydělávají spoustu peněz. Mohli bychom je teda tím vylákat ven. A samozřejmě tím, že jim budeme ničit kšefty v tomhle městě, tak budeme přebírat vládu nad jednotlivýma částma území. A tím je teda můžeme celkem schopně vyzmizíkovat z pole působení tady ve městě a přebrat nad tím kontrolu, což je jedna z věcí, kterou Lincoln chce, krom toho, že je stejně pozabíjí. Minimálně to mají spočítaný všichni ty, co byli zapletený, nebo ty, co povraždili Lincolnovo kámoše. Takže Sal Marcone je v podstatě, ten má rozsudek smrti už podepsaný na tuty. Show me what you got. Jackie, what the hell? Why are you driving around in a truck? What happened to your store? Government shut me down. They don't want niggas buying guns. Where are we gonna start shooting the hell out of white folks or some such? Motherfuckers. Tell me about it. Let me know if you see something you want. Tak, jste mohli být se svědky špatného kolizního modelu. Upozorňuju, že ta hra už je na trhu zatraceně dlouhou dobu a pořád je to bída. Já ani vlastně nevím, jestli se tady chci potulovat podíváme se na zbraně, protože stejně si budu moct v podstatě spoustu zbraní pozbírat, až budu zase někde dělat bordel. Pistolí Hafo,
Takže tohle jsem vybavený a munici mám na maximu. Takže tohle by asi mohlo stačit. Jo, tady vidíte, jak krásně ten kolizní model nefunguje. Lincoln v klidu prochází otevřenýma dveřma od auta. No, nevadí. Takže jsme tady u toho bordelu a jdeme dovnitř. Začne zábava. Hey. Mr. Laveau told me you'd be coming. The girls are upstairs. Be careful. Merle's people are all over the place. I will. Thanks. No, vůbec sranda. Tady máme další bonusový obrázek do sbírky. Můžeme se na něj v podstatě hned podívat. Ne, tenhle ten už jsme měli, tohle je ten novej. Možná, že bychom někde zvládli najít i nějaký časáky nebo nějaký playboye, ale s tím se teď moc zabývat nebudeme. No, ale se. Hezký. Ale kolci asi nevezmem. Nebo ten revolver, i přesto, že samozřejmě nadělá větší paseku než ta pistole, ale zase je do toho docela málo munice. Tak, kde máme holky? Holky jsou podle mapy tadyhle někde nahoře. Jo, měl schovat bouchačku, abych tady neudělal moc velký rozruch. Vidíte, že zase tak uvěřitelný to není. No, je to takový nemastný neslaný, to teda musím říct, že holky, co tancovali v bordelech v pátém GTAčku, byly o dost uvěřitelnější. No, nevadí, to jsou takový malý postřehy, kterých si budeme asi chvilkama všímat. Tak a tady už nejsme vítaný. To zkusíme to potichu. He's right fucking there! Black sheets lost his fucking way. We welcome. You ain't. Poněkud divný, že si toho někdo všim. Přestože tady nebyli. Teď jsem to dostal krutě. Zdrhejte. Moc nábojů mi v tom nenechal. Každopádně... to je na hodě. Každopádně jsem si myslel, že už tady skoro nikdo nebude. Ale to by to bylo moc jednoduchý. Že by to tady hlídali jenom nějaký dva. Krámu se střílí úplně na pytel. No pojď. Tak ten už nevyleze. Si dojdu.
Jsem si říkal, že tady je někdo se mnou. Tak hoši. Tohle už by mohlo docela fungovat. Teda fakt, že postrádám zoufale munici. Tak si vezmeme zase na chviličku sapík, do kterého jsme jako malinko náboje pozbírali, ale žádná hitkoška to teda není. Zatím teda ani nezbírám prachy, který tady okolo vidím. Co bych možná měl, ale já si teď potřebuji hlavně vypořádat s tím, jestli tady ještě jsou nějaký hajzlíci. No, zatím nikoho nevidím, ale slyším je. Jo, pozor. Co ty, nejdeš? Hádej. Prdele. Strašně špatně se s tím míří. Ale taky není na té hře úplně možná nejlepší. Máme brokovničku. Což tam teda není úplně super zbraně na střílení do větší dálky, každopádně nemám úplně moc na vybranou, protože došla munice skoro i do té pistole. Tam ještě někoho vidím, ale ten sem asi neprojde podle mapy, takže já to zkusím tudy. A asi začneme pouštět ven ty holky. Tak jdem na to. Once you're out of here, go see Cassandra at the Pierced Heart. She'll help you. Tak, tady jsou různý zpovědi v podstatě těch holek. Většina z nich tam skutečně není úplně nějak extra po vůli. Ale tak to Cassandra říkala. Spread the word. Any woman needing help should go to the Pierced Heart. Thank you. Jo, ta už je trošičku světá. Tady máme poslední, zdá se. You killed him. You should kill all of them. Měla bys odsud hlavně vypadnout. Tell Charlie. Jo, tak tady se dokonce kšeftovalo s Fetem. Jo, já mám nějaký prašulky.
Takže budeme sbírat prašulky jim všechny. Takže to jsem už mohl možná začít. Nevadí. Budeme se na to soustředit teď. To je nějaký pěkný balík. No, vlastně jenom $250. No. Ha, lékárnička, ta se hodí. Nevím teda, kolik jich teda ve skutečnosti mám. Ještě si dobijeme brokovnici. No a... Začne to být teď asi veselý. Tak pojď. Looking over here now. Lapci, chlapci. Tak, měníme brokovnici za tenhle kvér zase, protože do brokovnice přece jenom už za stolik munice nebylo. A tady máme munici. A jenom brokovnici. Ale tak jo, pak si ještě necháme chvíli brokovku. Vidíme, co z toho bude. Tak, tady to vypadá teda, že nic. Tak jdeme ještě tady šlohnout nějaký prachy. A hlavně... sejmout zbytek těch lidí, co tady zůstaly ještě. 5500 bych jim měl tady vyčorovat. Aby je to začalo skutečně bolet. A tady máme další obrázek do sbírky. To je hrozný, Lincoln se tady zbavuje lidí, je v bordelu plných různých padouchů, kterých se potřebuje zbavit, ale má čas si tady prohlížet obrázky na hotinek. Já jsem celý já. Dobrá, tak tedy tohle by bylo. Tak se vydáme asi po schodech dolů. Jo, tak to nevydáme. Takže zpět a obejdem to. Doufám, že mě tady nečeká nějaký další překvápko. No, z tebe taky vypadly prachy. Ty se ale, koukám, do poškození nezapočítávají. OK. Tady žádný prachy nikde nejsou. Ale tady jsem nebyl. Tady si budu muset dávat trošku majzla. Jen tak $250 válejících se na hajzlu. No proč ne? Tady vám předvádím v praxi reflexy v zrcadlech. Věc, kterou třeba druhá mafie, která je o 10 let starším produktem než tohle, měla dotaženou taky do konce. Jak říkám, fakt je to s touhle hrou dost mizerný. Jako 3Ačkový titul za spoustu peněz se to rozhodně nechová. A i když má tendenci se to takhle tvářit, tak na to měli autoři teda jako zatraceně zapracovat. To se ale nedá nic dělat. Je to ve stavu, v jakém to je. Díl už bychom asi stejně nečekali s tím hraním.
protože to bychom si to nezahráli možná nikdy a docela to i vypadá, že ta hra už jako nějak víc opravená nebude. Tak, asi holky psali zase jeden z mála vzkazů, že aby to tam přežili a dostali se odtamtud pryč, tak musí držet všechny při sobě. Další záchod s 250 dolarama. Komické je to, že se válí na hajzlech tolik peněz. Ještě tady máme nějaký prašule. No, já myslím, že jsem jim to tady vybrabčil docela dost. No, pořád jim tady ještě zbývá někde 3750, ale myslím si, že takhle velký poškození tady už v podstatě způsobit nemusím, nebo jim takovou škodu, abych byl přesnej. Myslím si, že tohle bohatě stačí na to, abych je vylákal z díry, protože jsem jim to tady trošičku přerovnal a připravili o spoustu peněz. A tady máme ještě nějaký prachy. Si injekcičku, aby jsme měli obnovený zdraví. No, tak já myslím, že je to hotový. Už tady asi fakt nikde nic nenajdu, žádný prachy. A asi to asi není úplně ani nutný je tady nějak zběsile hledat. Musíme vyjít před bordel, jakoby hlavním východem. Tady jsem ještě nebyl, asi. Aha, tak byl. Tak to bude asi tady fakticky všechno. Bouchačku schováme, které neděláme zbytečně rozruch na ulici. Tady už taky žádný prachy v podstatě nevidím. Tak fajn, jdeme ven. Pojedeme asi za Donovanem. Shit. Chtěl jsem ho přejet, ale kašlu na něj. Myslím si, že je řešit už nemusíme ty dva. Já se jenom podívám, jestli je moje domněnka správná. Jo, promluvíme si tedy s Donovanem. Jestli má nějaké informace o tom bordelu a o tom, kdo to tam řídí a co jsme po případě způsobili. Tady tím naším skvělým výletem. No, trošku.
parkování na divočáka. Tak. Možná by bylo na místě, když vidím, kolik mám u sebe prachu, se pak zastavit v safe houseu a u sebe doma nějaký prachy vyhodit. Pro případ, že bych někde chcíp a přišel o ně. You've been running around so much out there, I figured I'd make your life a little easier. You can use this to call on your support. And here I was thinking you were a heartless asshole. Jerry's still out on that one. Takže se nám otevřela nová možnost, tím, že jsme se stavili k Donovanovi, můžeme volat posily. That Cassandra really buffaloed you, didn't she? Fucking lunatics. Every last one of them. I know this is personal for you, but you want to kill Sal and that dipshit son of his, you're gonna need to keep your head. Jesus, everything here is either fried, covered in sugar, or both. Tak, už to nám Donovan definitivně nic neřekne. Byly to už víceméně dost oduševnělý věci, které neměly nic společného s naším hlavním příběhem ani s tím, čeho dosáhneme nebo ne. Teda ten chlap je hrozný dobytek, má tady příšerný bordel. A OK. Zdá se, že u něj tady třeba žádný playboye ani další zajímavý obrázky do sbírky neseženou. No, jasně. Volání společníků. OK, tohle si vyzkoušíme někdy. Až to bude potřeba. Takový pocit, že jsem zaparkoval někde jinde. A, to nevadí. Jedeme teda k hlasu člověku, který nás poslal do toho bordelu. Tady v té zapadlé čtvrti. Problém se stínama. Lincoln, you a sight for so eyes. I freed those women. God damn, if that place in the hellhole. Pained you to see what those redneck fucks are doing, doesn't it? Soon as I get my hands on Jackson, that all comes to an end. Merle's got pimps scattered around the hollow. Is leaning on them to make up for what he's lost. Kill them? And he'll show up at the club. All right. When you dealt with them, come back. I'll be able to confirm that Merle's over at the club. Tak fajn. Budeme muset mu ještě pozabíjet pasáky v ulici, aby jsme ho definitivně vytáhli z díry. Takže co se týče úkolů, tak to teď vypadá následovně. Tohle jsou ty pasáci. A my se asi fakt vydáme teďko uložit si hotovost. Než začneme něco dalšího podnikat, i když mohli bychom se stavit i za otcem Ballardem, tak nějak ho jenom jako zkusit pozdravit. Kolej.
pro drogy holka, příběhový kapitoly, no, dobře. Ještě takhle to uděláme. Jo, nějaký další úkoly tady momentálně nevidím. OK, takže jedeme domů odhodit prachy, aby jsme o ně nepřišli, až se něco razantně podělá. A pak se vydáme pozabíjet ty pasáky. Ja. Ty propady snímků jsou v této fázi hry docela brutální. Koukám, že je to tady všude blízko, nikam to není daleko. Tady je vypálený semiho bar. Takže naštěstí nemusíme jezdit moc daleko. Máme v šatníku, tam se když tak můžeme jít potom podívat, ale teď teda zahodíme prašule do trezoru. Tak. To by šlo, u sebe nemáme nic. Když nic nemáš, o nic nepřijdeš. Podíváme do šatníku. Normální oblečení, co tady máme? No, tak tohle si určitě nebudeme brát na to, aby jsme zlikvidovali pasáky. No, a tuhle posranou bundu dáme do háje. Tak. Vyřešíme to takhle. Venku je teplo. A nebudeme vypadat pitomci furt v té debilní bundě. Tohle taky nešlo, dokud nebyly DLCčka, tak chyběla i takhle základní věc, jako mít možnost se převlíct. Já jsem si nezaškrtl další úkol, takže jdeme na tohle pasáčka. To jsem teda zvědavej, jak moc obtížný to s nima bude. Nepředpokládám, že by měli nějakou vážnou ochranku nebo spoustu goril vedle sebe, ale člověk nikdy neví. Vidíme, jak moc nám to udělají autoři lehký nebo spíš těžký. Kde ho máme, toho pasáka? To není hezký. Povolali na nás Weasley. I'll be over here.
Just doing my job. Damn, it hurts. Tohle jsem asi nevylepšil. Switching out ammo. Wake up. Yeah, that's a new one! Some bitch is taking us apart! We need help! Sweet baby Jesus! Hey, numb nuts! He's right there! Got you now, asshole! All units, pursuit is called off. Abandoned search and return to patrol. Jo, vidíte, že chování těch policajtů je fakt absolutně dementní. Tady se střílí, oni sem přijeli, ale protože nikoho neviděli, i přesto, že se tady střílí dál, tak to prostě zabalili. Takže je to docela takový zvláštní. No, dobře, to si ještě necháme tenhle kvér. No, já si myslím, že jsme tady asi hotoví. Je otázka. Jestli mám ještě nějak pomoct. Ne, takže my se vydáme rovnou k těm dalším pasáčkům. Schováme si ale bouchačku pro jistotu. No, my jsme nedělali moc velký rozruch. Všechno tady vyrabuju. Všechno. Když je pravda, že toho tady asi narabování moc nebude. Docela pěkný upoutávky. Na svoji živnost. Asi to mají pěkně rozjetý chlapci. Každopádně s tím je teď konec. Elektronické součástky, které se mi můžou hodit. Tohle zatím nějak extra hrotit nebudem. Jestli jdou použít součástky nebo nejdou, každopádně a nebo na co. Každopádně tady jsem jim to asi vybrakoval už celkem solidně. Takže na ulici půjdeme, tak aby jsme tu nedělali moc velký bordel. Co se tady dělo? Policajti tady furt stojí a čučí. Absolutně si s nich nemusíme dělat hlavu ani ze stylem jízdy nic. Nejsou zkrátka žádnou výzvou tady v té hře, což je trošku škoda. Dost to tady člověku usnadňuje život. Nemusí si dávat na nic bacha. Já si zajedu tady takhle ze zádu. Kluci. OK. Fellas, over here. Hit him with the fire. Burn. Reposition him.
last words, asshole. Krásně jsem ho zkosil. Horší to bude tamhle s tím hajzlem. Jsem háže k Molotovi. A to se mi nelíbí. No. Pak máme tady ještě někoho? Nebo je to všechno? Já, tady máme ještě. Jsem nějak zapomněl, jak se dělá optika. Jednička na lampedu, jo. OK. To bolelo. Tak to tady zase vybrakujem. Pokud možno. A ještě jsou to nějaký doláče. OK, tak asi nejsou. Jo, tu budete asi muset odsaď vypadnout. Byla dobrá, ale necháme si Thompsona, protože brokovnice málo nábojů. Tohle už je na tom líp, a co kdybychom takhle si sebrali, tak už to vypadá zajímavějš. Rukovnice na blízko bude určitě lepší řešení. No, neříkejte, že to je všechno, že už tady víc pasáčků nebude. No, je dost možný, že ne. Zkusím ještě takhle oběhnout, pak se podíváme ještě dovnitř. Nebo spíš půjdeme teda do patra. Ale nevypadá to tady, že by
že by tady ještě někdo byl. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! We have to go! We have to get out of here! Šioši. Tak nepanikář a vypadni odsuď. Je to jednoduchý. O, tady je prašulí. No, tak. Ta byla vitální. Každopádně. Tady jsme asi fakt skončili, pozbírali jsme spoustu peněz, tak tyjo, tady jsou ještě nějaký prachy naproti. Je to ještě nějaká vtipná garáž. Ale... nevidím tady nic, co bych mohl dělat. Bude lepší kver schovat, aby jsme tady zase neudělali moc velký rozruch. No, tak fajn. Tak asi pojedem. Vrátíme se k hlasu. Dali jsme si adrenalínek. Mám další 3200 u sebe. Tu se to sbírají prašulky. Pasáky jsme zabili, tak uvidíme, jestli vylákáme toho hlavního. Aby se konečně ukázal. Lidi tady chvílema nemají vůbec žádný pud sebe záchovy a v klidu skáčou pod kola. Tak, pojďte mi už říct, že už vyleze ven. Další úkoly. Já si tady nevšim už žádných, takže to je spíš jenom takový varování. Merle's hold up over at Pernas. What I hear, he's pissed as all hell. Wish I could see that asshole's face right about now. Just so we're on the same page. Once I'm in there, I'm killing any motherfucker who gets in my way. Ain't no one shedding tears for those pricks. You do what you think's best. I'll be seeing you, Laveau. Fine. Víme, kde se schovává ten, kdo řídil veškerý tadyhle ten rádoby biznis, který jsme se rozhodli teďko pobít a rozbít. Pojedeme si pro něj. Tím bychom mohli uzavřít pasáckou odiseu. Já se podívám ještě na mapu, jestli to souhlasí. Souhlasí, Merle je v klubu, takže vrátil se zpátky, aby napravil škody, které já jsem napáchal. Takže jedeme do prostředí, který už celkem dobře známe. Vrátíme se do našeho krásného klubu, který už jsme jednou vystříleli a nedáme si to ještě jednou ho vystřílet. Každopádně nevím, jestli možná nebude lepší cestou se zastavit k nám domů. Ale jo, to zase taková zajišťka nebude. Takže to trošku pozměníme cestu ještě domů. Take my
Tak, tady přes ulici už by měl být ten náš vypálený bar. Tak jeď, proboha. Teda až s podivem, že v téhle ruině pořád ještě funguje elektrika. A dá se tady nějak fungovat. Ale OK. Prachy uložený. Já teda teďko... Jo, tady to neudělám dobře, tak já jdu ven teda. Kde se zatím pomalu stmívá. Jak jsem na tom se zbraněma? 5 ran do brokovnice, 30 ran do pistole, žádnou jinou výbavu nemám. I přesto se cítím a mám koule na to tam mít, takhle jak jsem vyzbrojený. Já si zbytek zbraní opatřím v klubu, až tam někoho odkrádluju. Je zajímavý teda, že i s postupujícím časem, i kdyby jsme v autě trochu díl nebyli, tak bude hrát pořád stejná muzika, která hrála, když jsme z toho auta vypadli. Tak není úplně přirozené. A ale teď už mě ty frame dropy docela začínají lézt na nervy. Společníky, jak jsem řekl, zkusím si vystačit s těmahle zbraněma, co mám sám. Tak jdeme na to. Asi to bude bolet. Still can't believe one of those jigaboo motherfuckers has the balls to come after us. Think they would have learned after Sammy. Just a local color show and they're upset. Besides, don't see him around now, do you? I hear there ain't no stopping this one. He's a black demon or some shit. God damn! Turn that motherfucker in! Is that you, asshole? I can't move! Tohle je ale pitomá pozice.
zkusíme ještě jednou. Já jsem přišel jenom o 46 dolarů. Já se tady zajdu do uličky, aby mě nikdo neviděl, zkontroluju zbraně. Jo, co se týče zbraní, tak jsem vybavený furt stejně. Jako při tom neúspěšném pokusu, takže jdeme na to znova. No, nemá se tam požehnaně. Still can't believe one of those jigaboo motherfuckers has the balls to come after us. Think they would have learned after Sammy. Just a local color show and they're upset. Besides, I don't see him. Gotcha! What do we have here? Hey, boy! Tak pojďte, kluci. Doufám, že mi nikdo nevyběhne do zad. Hit him from the other side. You fuck with the wrong Dixie boy. There's our problem. You cheat. Tak to budu tuhej znova, protože tohle se znova nepovedlo. Vlezli do zad. Člověk potřebuje. Tak snad jsem ho trefil, ale nezabil. Brokovnice je mi teďko prdplatná. Hoši. Tak já se si pokusím přesunout. Damn, that hurts!
tohle docela zabolelo. Ale myslím, že je mám. A teď teda asi budu potřebovat mít docela dost štěstí. Protože za stolik munice nemám. S tou brokovnicí. Mně přišli dva. Au, au, au. Je v pytli tohle. To se mi nelíbí. Jestli mě ještě někdo bude obcházet, tak je to špatný. Došli adrenalinové injekce, takže já se budu muset mimo jiný rozhlídnout taky na nějakých lékárničkách, které nám jde jeden po schodech. Tak pojď, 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 pojď. Co kluci? Ještě někdo? Vydáme. Tak
se asi vydáme nahoru po schodech. A bude to možná naše smrt. To je otázka. Točnou pušku. Což bude docela dobrá výměna za tu brokovnici. Každopádně nevím pořád, kde je ten bastard. Je snad za těmahle dveřma? Vypadá to, že bude někde v téhle části, ale... Cesta k němu bude poněkud trnitá. No, je to jasný. Lékárnička je až tam vzadu. Si hned dáme dávku a čeká nás asi rozuzlení. Tady jaký někdo? On bude v té kanceláři. Jdeme na bose. Asi to nebude vůbec žádná legranda. Jsi skončil, kamaráde? Skončil. Well, what you gonna do, nigger? This. Takže kšeft s prostitucí jsme zajistili, bude nám z toho plynout nějaký kšeft a nějaký peníze. A teď to můžeme předat Kassandře. Ježi, co to tady máme? Vrací zařízení elektřiny pozornosti. Zobrazit společníky a vylepšení. No. Tak já bych to asi předal Kassandře. Protože jsme jí to i slíbili. Dixie motherfuckers are out of Perlis. Have your men come lock it down. Good. I'll send some men over to see to the place. Run those Dixie motherfuckers out of the church. And Richie will have to respond.
In 1966, the FBI recruited me out of college. Chicago was my first assignment, but I was transferred down south in 68. I stayed there until 86, when I was promoted to assistant director of the criminal enterprise branch. I stayed with the Bureau until my retirement in 1999. There are so many stories about Cassandra. As a girl, she was kidnapped, killed, and brought back to life by a voodoo priest. She watched swamp rats rape and murder her sister. She shot her own father and dumped his body in the swamps. It's impossible to know what's true. Cassandra bude asi taky pěkný vyšinutý kvítko. No. Máme teda k dispozici ječící zemi. Budeme tím rozptylovat a lákat nepřítelé. To je nám takovej jako bonus. Navíc se tady z baru stal v podstatě taky náš safe house. Je to už náš kšeft a náš barák. A budeme přebírat kšefty teda dál. A začneme se ve čtvrti halou zabývat kšeftama s heroinem. A do tohohle nového úkolu se pustíme v dalším Let's Play.